pak jsem došel na takový plácek, kde je docela jasný pětistrom. Je i takový oblezlej u těch kořenů, ale prostě i když by tu skrejše byly, tak v nich nic není. Na jedné straně je takový jehličnatý hájek. Tak kdybych pokračoval na druhou stranu, tak jsou tam akorát nějaký keře, ale mezi nimi cestička. Je tu docela pěkný výhled, ale keš tu prostě není.